Kdyby si vzpomněl, že je stream. Stream je každý úterý, středu, čtvrtek od 7. A o víkendech od 5. Což teda připomíná, že tenhle víkend nebudou. Song request nefunguje, když hrajeme RimWorld. Je to vypnutý. Tohle, co potřebujeme, se nějak to... jak udělat teda ten mrazák? To je další takový větší projekt tady. Odizolovaný mrazák. Co jsem četl, tak je dobrý mít teda dvojitou stěnu. Nějakou. Nějakou izolaci dvojitý stěny. A pak by to bylo jako dobrý. To znamená, že tohle z toho... že jednak potřebujeme produkce, mám tohle z toho, takže my uděláme tohle z toho a rozšíříme to takhle. Děkuji. Já se nahoru už nemůžu úplně moc rozšířovat. To je taková jako hranice. Tady už nebudeme moc stavit, tady už bude jenom pak obranný perimetr. Takže to bude tady. Děkuji. Nazdar jedle, čau. Kam se jede? Do džungle se jede. Ale víš to, uši to přenáší, tak to uši přenes a někdo to jídlo už taky, takže přenes. Luk aspoň. Dobrá, dobrá, dobrá. Braxis nám sází, tady nám to roste 66% nejvíc, asi zhruba 67%. To doufám, že se do té doby nestane nic jako katastrofálního, protože by to bylo katastrofální, kdyby se stalo. Kde je vlastně náš řemeslník největší, nejlepší ze všech? Santi a Hongabe. Hongabe KO a Santi zkoumá, což potřebujeme, takže šumolíka máme, šumolíka pacholíka. Neboj, doktor, je to no copyright. To mě nezajímá, Filipe. Tohle jde na YouTube, takže bez song requestu. A nezlob se, ale to, že to je napsaný, že tam je no copyright, neznamená, že to je no copyright. A YouTube copyright strajkuje i kanály s jejich vlastní hudbou, takže... Ne, děkuju. Přijď, až budeme hrát traky nebo DBDčko. To si to můžeš klidně pustit. RimWorld ne. Okay. Co děláme tady? Tady mi zbyl takový, jak jsem to debilně tady takhle... Tady mi zbyl taková místnostka, co tam děláme? Nevím, něco tam vymyslíme. Uši. Můžeš ty stavit uši? Kde jsi konstrukce? Nula. Tak to radši dělat asi nebudeš, ale. Sklad zbraní. To jsem si taky říkal, že by tady mohlo být něco takového, aspoň pár zbraní, nějakých jako v rychlosti, nějaký kopí, že jo, takhle vystavený hezky. Toalety. Andrxátore, nazdar. Hele, když jsi se pouštěl na YouTube taky takový ty, jak jsou ty no copyright, NCS se to jmenuje, taky kanály a další a tohle. A když jsi jsem to pouštěl taky na streamech a pak jsem to dával na YouTube a pak mi to tam házelo copyright strajky. Takže a vím o případech, kdy člověk, který prostě složil nějakou hudbu další a měl ji pak zaregistrovanou u nějaký, že jo, nahrávací blablabla, a hodil si to na YouTube, tak mu to copyright strikenulo, protože prostě to bylo zaregistrovaný u té služby a nikoho nezajímalo, že to je vlastně jeho hudba, no. Docela jako trapný, no. YouTube je v tomhle nekompetentní kuchař. Ještě otravte Hongabe jídlem, to je bomba. Ale jenom slabá otrava, tak to je paráda. YouTube je v tomhle opravdu špičková služba. Kdo nám uklízí? Kdo nám neuklízí? Palivo do pasivního chladiče. Užij si to. Užij si to. A tohle to asi taky odneseme. To se mi tady nelíbí.
Kolik máme oceli? 180, ještě nevyšleme nikoho těžit. To je problém, že těžař je jediný horník, ne dva. Honga B samozřejmě, protože Honga B mimochodem, jako ti z vás, kteří neví, tak Honga B umí všechno. Takže to musí přežít prostě za každou cenu. A kde ještě horník? Jeřábková, no, horník, no. A Santy, jenže Santy ho musí mít prostě danýho na výzkum, ten musí dělat ten výzkum a nic jinýho. Se nedá nic dělat. Hele, co kdybychom udělali si nějaké nové zbraně taky mimochodem? Mně by se líbil docela ten reflexní luk. Vyzkoušíme ten reflexní luk, protože vzhledem k tomu, že se tam nikdy u toho nic jako nepíše, kolik to má, čeho to má a co, jaký to je. Řemeslo 5, mám někoho s řemeslem 5, řemeslník. Santy to bude dělat. A Hongabe samozřejmě. Santy to udělá, až se zbudí. Aspoň ten luk a pak se zase vrať do výzkumu. Jo, měj se, Dane, čau. Nazdar Pepiku, vítej. Karavana otrokáře z frakce Esunlior. Přejít do oblasti. Oj. Jak to, že moje karavany nikdy nevypadaly tak cool? Ach jo. Po oslavě, Ondrxátor je po oslavě, co jsi slavil? Jo, a chtěl by to nějaké lovit, no, něco taky. Musíme. Takže... Samá želva. Co je tohle? Činčila. Ještě lovit činčilu. Máme nějaký lovce ještě? Kromě Hongabe. Uši, vlastně vidíš to, ty jsi naše lovkyně. Lovec. Pošleme tě na nosorožce. Jo, a tohle se neodnesli. To je výborný. To z toho teda moc není těch bloků. Dobrá, nevadí. Potřebuji Ghosta, aby mi zboural tu zeď a dostavil tuhle srandu. Přirozená změna prestiže v průběhu času na minus 80, co? Ne, z minus 20 je minus 30, ok. Takže nás nemají rádi ještě o něco víc, než předtím. No, až se dospinkáš, tak to běž dodělat, jo? Měj se. Uši nám cvičí ježíka. No, výborně. Vycvičen, jak je poslušný ježík hezky. Jak je hezky poslušný. Ale nebudeme z něho dělat toho, nebudeme z něho dělat krvelečnou bestii a nebudeme ho vypouštět na naše nepřátelé, to ne. Nazdar Kondry, vítej! Nazdar. Jestli mohu, radši bych šel lovit slona. Chceš lovit slona? Tak jo, no, ale pro mě za mě, kde máme slona nějakýho. A nechceš lovit nosorožce spíš? Hele, máš činčilu. Vidíš, to ulovila. Pojď lovit slona, hele, já tě fakt pošlu lovit slona, jako mě to nedělá problém. Tady máme takový hezký stádo. Oni jsou blbí, oni si nepomáhají nikdy, že jo, co je tohle? Uranová ruda, my tu máme, uran, no nekecej. Hele, Honga by nám už může zase chodit a poblil se tady, to je dobrý znamení. Teda až na to, že má vážnou infekci, to moc znamení dobrý není. Teda otravu. Čau. Si stěžuje na život Ghostovi. No, myslím si, že... Já vím, proč on šel. On nechtěl být tady sám, on chtěl být tady s lidma v té společenské místnosti. Tak, reflexní luk byl dokončen. Ten je hezký, ale... Kolikátka to je schválně? 2. Není špatný. Protože Santy je takovej... No jasně, dones to úplně do zádu nejvíc. Kde je uši? Uši spinká. Hele, až se dospinkáš, tak se vybav tímhle, jo? Ghoste, co ty děláš? Ty jsi proboural tohle, to je krásný. Teď tam ale ještě musíš udělat tu podlahu, víš? To je docela hnusný bez podlahy. Takže to je jedna věc. Druhá věc je produkce a my tam dáme stůl kameníka. Tak. Bych to mohl dát sem rovnou, ale... Proč ne? Můžeš přemontovat louč? Můžeš asi. Tak, Santy se vrátil ke zkoumání. Nevím, zda nosorožci uteču.
Nevím jak v této hře, ale v reálu jsou nosorožci nebezpečnější a rychlejší. To, já myslím, že celá ta trojice, taková ta africká, jako hroši, nosorožci a sloni jsou dost nebezpeční, asi tak jako podobně. On si člověk jako říká, ten roh jako je docela nebezpečný, ale oni mají dva. Oni mají teda taky dva, ale takový menší. Dobrá. Jo, vidíte, to bychom mohli obchodovat. Kdo má nejvíc, kde je největší sociál? To je intelekt. V čem to je? Vždycky, jak oni to mají pojmenovaný tady jinak. To je ne dozorce. To je výzkumníky sociál? Desítka santy. Ne, socializace je dozorce, ne? Jo. Takže Ghost tam bude vyjednávat. Ghoste, co jdeš dělat? Konzumuješ jídlo. No tak až dokonzumuješ, tak si tady, ty krávo, ty jsou... Hele, ty kdyby chtěli, tak nás přejedou raz, dva, jako. Pojď obchodovat. Já, nezlobte se na mě prosím pěkně, ale mohli byste ty blitky tady, Santy, sorry, ale jo, nemáš činnost. Jiřábková, prioritně to prosím tě uklid, jo, protože takový moderní umění, užij si, okej. Prodáme Ježíka za $96. Hele, koupíme si... No, za 1276, protože jsem si chtěl koupit tady 81-letýho. To je zajímavý. 41-letá žena stojí stejně jako 81-letý muž. Nebo ona ještě... No, ona je dražší o něco. O pár dolarů. Joint. Koupíme si jointa. Lékárničku. Už nemáme... Oni vůbec nic nechtějí od nás. Oni vůbec nic od nás nechtějí, kromě teda Ježíka. Oni nechtějí ani kůži, ani kožišiny, ani maso, ani jídlo prostě, ani léky dokonce, byliný. Přemýšlím si koupit aspoň jednu tu lékárničku. Oni mají čtyři, koupíme všechny. Koupíme všechny, tak dík. Ale Hongabe, já ti tím nebudu léčit, sorry, ale ty jsi docela v pohodě na tom. Nepotřebujeme teďka. Statisticky je největší zabiják hroch, jo. Já jsem si říkal, že oni jsou docela drsný hroši. Dozorce, jo, díky. Tlustokošci asi obecně. Asi jo, no. Panteří maso nám znílo. Sakra, nebudou stejky panteří. Jsem myslel, že bude... Ježík se tady válí Boraxisovi v posteli. Tam vyskočil. Lilith. Ona si prostě jde k nám stají nažrat. Hele, jako to není veřejná tady, to není jako menza tohle, jo. No, ještě do mě tady vytahuje bouchačku, Ježíku pokousej. Hele, pokácejte. To je výborný. Máme zuřící opici tady. Mám kej pocit uši, že budeš muset stávat, protože... A nebo zautočí na... Ježíš, ty jsi to ještě nedosázel. Poslední. Mezitím vyroste už 21% a tady máme 70 nejvíc. Ne, ještě tady má nějaký, ještě jedno. By mě zajímalo, jestli zautočí ta opice na ně. Hele, až to, tak to přenes, jo. To už toto, jsem říkal, až toto. Ježišmarja, to bude přestřelka hrozná. Máme maso! Blackjack to schytal. No, do hlavy ho pokousala. Ona ji skočila. A Jiřábková asi tady leží. A dívá se na mraky, proč ne? Až se dokoukáš, přenes, jo?
Děkuju. Já myslím, že nejnebezpečnější zvíře je mumlinka. Ale ten byl dobrý, Roberte, ten byl dobrý. No a hele, tato jde vzít, hnedka první to maso. Ta hnedka jako první věc jde vzít tu opici a jde ji naporcovat. Když vařil, kdo to byl, Boraxis? Tak tam byly 4 zvířata a on to ignoroval a prostě vařil, jak si vařil. Hele, nechcete to třeba sklidit, jako... Ne, tak ne, tak proč ne, no. Dobrá, tak to je jedna věc. Tohle dělá taky řemeslník, že jo. Se vždycky pletou ty jejich řemeslníci a... provádí řemeslné práce na podlaze, vyrábí kamenné bloky, jasný, OK. A... Čeho tady máme víc, tak nějak? Co to je? Žulový kus kamene. Bude trvat docela, než to zpracujou, ne? Žulový kus. Tady je žula a mramor. Je tady pískovec? Není. Počkej, to možná zjistíme asi třeba takhle, ne? Žula a mramor. OK, hele lidičkové, nechcete jít třeba takhle jako vypadnout z mý jídelny, když se tady hongabe. Hele, tady má ještě blitky schovaný pod postelí. To snažil zakamuflovat, ale má tam blitky. Vyrobíme ti, potřebuji já vyrobit žulo. My se tady nedozvíme, ale mramor. Počkej. Jsem to udělal. Jo, oni už to odnesli. Tady. Jo, a zrovna to jsou pískovcový. Izolace nebo něco. Efektivita, horlavost, obnova, poškození, rychlost stavby, horlavost, montnost. Má to vůbec, hraje se tady na nějaký tepelně izolační vlastnosti těch materiálů? Nazdar, Ghoster, nazdar, vítej. Kamanám, vítej taky, čau čau. Mumlinko, takový potato aim v duelu. Protože psali na Steam diskuzích, že to má tepelně, že třeba dřevo, že kámen má lepší tepelně izolační než dřevo, teď nevím, jako jestli to mysleli fakt ve hře, nebo jestli to mysleli jako v realitě, ale tady žádná jako vlastnost není úplně. Darlon taky vyhrál. Mumlinko dneska nemá kliků v duelu. A... Ježíš, zase... Otoč se aspoň na bok, když zvracíš, pro boha, to je nechutný. Zvrací a ve frontě je, že bude odpočívat. Ach jo. Tak, no, dobrá. My teda vyrobíme, evidentně to asi nemá žádný tepelně. To tak vyrobíme... mramorový bloky třeba, proč ne? Vyrobích 11. Tak, Santy. Hele, zkusíme to, uděláme projekt mrazák. Hongabe se zcela uzdravila, výborně, zcela, no až na tu otravu jídla. Hele, nechceš ležet ještě, prostě prve si uklid ty blitky ze sebe, jo, děkuju. Obchodní karavana odchází, výborně, ty nám tady prší. Počkejte, náš pemikan, nebo si žerete svůj, Hele, odcházíte, jo, tak běžte zase. Kam jdou, proč jdete tady?
A je, máme sklizení kukuřice. Nastalo období sklizně, což je super, protože tady nemám vůbec žádné místo. Já zde nemám žádné místo, no. Tak a já potřebuju teda, co se tu zatím stalo? Zatím nic úplně nějak, nic extra. Dneska takový klídeček, doufám, že to bude pokračovat v tomhle duchu. Zeď vyžaduje vhodnější terén, který bude podporovat průměrná únosnost. Otav. Sachy, nazdár, vítej. Když jsi hrál a měl si dřevo mezi kuchyní a mrazákem, tak v kuchyni byla zima. A když jsem tam pak dal kámen, tak tam zima nebyla, tak nevím. Takže to má teplní izolační vlastnosti. Tak to je dobrý vědět, akorát tam není teda to. Není to někde uvedený, jako v těch informacích o těch blocích, nebo pískovcový. Hele, přestaňte mi líst do skladů, vy! Všichni chtějí duelovat Mumlinku. Mumlinko opravdu nemá štěstí ve hře. Tak, Jeřábková nám to vytěží, to je krásný. Koukám, že nám všichni všude blijou. Co to je? Co je tohle? Co si myslí? Ježíku, co si myslíš? Podrbal nosem Ghostovo rameno. No, nebo spíš Ghost narazil ramenem, teda loktem. Loket mu podrbal. Narazil loktem do jeho nosu. Už máš ten... Máš ten luk, výborně, šikovná. Elektřina hold bude muset počkat, vyrobíme si luky, nějaký lepší teďka. A bohužel opět nemáme, dochází lehce dřevo, takže tady v okolí najdeme něco, co se dá těžit. Tak, a pojďte na to. Mrazák máme full, což je nepříjemné, protože máme sklizení skoro všeho teďka. Jeřábková spinka, Hongabe, počkej, tohle je tvůj pokoj, nastavit, Hongabe, tak běž, spí ti tam zuřící divočák, ajajajajajajajaj, to není dobrý, divočáci jsou docela drsný, když zuří, teda aspoň v reálu, když potkáte divočáka, tak... To není žádná prdel. Počkej, to je on už? Počkej, ty byl tady? A to je kousek, aha. Ups. Zdrhej! Au, počkej, ne, do té pasti. Au, pojď do pasti. Fuck. On se nechytne do té pasti. Oh, ghoste! Chytl se do pasti, výborně. Co ti udělal? To není dobrý. Uši. To není dobrý. Je mrtvej. Ty vole. Dobrý zásah, ghoste. Akorát... Santi, prosím, ty nejsi sem dobelháš. Je zase otrávený. Tak to fakt bude muset asi přesunout, protože to evidentně dělá dost velký problémy. Přitom v minulý kolonii mi to nedělal takovýhle problémy. V minulý kolonii ty otravy jídlem nebyly vůbec tak četný a hlavně nebyly tak závažný. Počkej, Boraxis má... Kde to je? Tady to je. Osmičku.
Hele, dáme ti nejlepší léky, jo? Dvoje léky jsme na tebe vyplejtvali. Ne. A je dobrá. Zvířata, zemědělství, super, střelba, taky fajn, lékařství, OK. Proč ta kapibara spí zase u Santiho? Já nevím, a přitom má pouto k Hongabe. Ale vůbec, no tady chrápe Robert. Roberte, teď už je 6 hodin. Vstávej, šup. Můžu naverbovat. Naverbovat Roberta nemůžu. Dobrý, vstává. Obáváš se, že na slona teď nepůjdeš? No nějakou chvilku na slona nepůjdeš, no. Zlomil ti pánev, ten divočák. A já myslím, že daleko ty krásy, ale byl najednou hnedka vedle. Hele, mimochodem máme divočáka, jo, tak... Výborně, Ghoste. Ghost je šikovnej. Jo, akorát to nemáme kam dávat, je ten problém. Zóny, skladiště... Rozšíř to, děkuji ti. Já on to hned naporcuje. Ty, které, on není blbej dokonce ani ten Ghost. To je na tom to nejlepší. Akorát by mohl ještě někdo... Aha! Ghosté, ty dneska válíš, ale normálně. Ani to nedořeknu, tak to provedeš. Resisto, tak. Ha, přemýšlím si tady to zastavit a tady to rozšířit. Ale znamená to tedy, že budeme muset dál těžit, ale vytěží mi to asi takhle, tohle ještě, počkej, tohle ještě jde to, jo, Honga by dodělává past, co děláš, seká alokázi, proč sekáš alokázi, je protože tam chci zasadit tohle, OK. Jak je na tom? Ty vole, Hongabe se vyléčila. Hongabe! Já vždycky vyslyším ten... tak... zatrne ve mně normálně. Ve mně zatrne vždycky. Santi je nějaký zpomalený. Já on má otravu jídlem. Koule, umím pozdravit. To možná, jo, ale nemáš body, takže koule ti neodpoví. Koule je docela taková, ona chce bodíky, no. Ona to zadarmo ti veštit nebude, hele. Zadarmo veštit nebude. Hele, Santi se nám pokouší o druhý luk, reflexní. Tak uvidíme. Obě holky nám tady těžejí šutry a Ghost přináší dříví. Borax si sklízí kukuřici, to je paráda, 60 dnů vydrží docela dlouho. Ona vydrží díl než třeba brambory, ne? Nebo rejže. Jo, vydrží, ale zase díl roste, no. Okay. Jo, oni tam jsou komponenty, no nekecej, Santi nám tady blije. Hele, zkus blít někde jinde než v mrazáku, jo, děkuju. No, tohle bych chtěl jako přenést někam do pryč.
Hele, co kdybych... Myslíte, že to přenesou? Že budou tak inteligentní? A my nemáme... Jo, protože Santi je na tom blbě, blije. Zotavuje se, no dobrý. Hele, běž pak dělat tohle, jo? Děkuju. Teda když máte jednoho řemeslníka, to je hrozný. Co je tady charita, či co? Já nevím. Člověk jim umožní dávat body a oni to tady rozhazujou, jak kdyby byli milionáři. A skladiště rozšíříme. Paráda, hele, mám dokonce komponenty už nějaký, tak to je krásný. Oni to nepřenesou. Hladovění, kdo nám hladoví, proboha? Santi nám hladoví? Proč nám hladovíš? Kdo nám hladoví? Počkej, já držím shift, když to dávám. Vyvala ti zala jídlo. No, teď to funguje? Předtím jsem mu dal, ať se nají, nebo shift, že jo? A nevím. Hele, Jeřábková je chytrá normálně. To je taky ne... Bude to fungovat s tím mostem? Dá se most vyrábět z jiných? Jak to, že se most nedá vyrábět z jiných těch? What? Koule, měl by doktor přidat příkaz steak? Vzít jako někomu body? Kolik má ghost bodů? Nejmě štve, že nejde upravit, nebo nevím, jak upravit tu zprávu, jo, když dáte duel. A ono to napíše v angličtině, jakože wants to duel you, bla bla bla. Tak abych si to upravil do češtiny. Přeložil. Jo, most tam stavíme. Už jsem si řekl, co tam stavíme. Most přes řeku Kwai. No, výborně. Tak to byl jeden asi z nejlepších typů. Za to díky uši. Co se týče těch mostů. Nebo to byl Bramboroid? To byl Bramboroid nebo uši? Teď nevím. Každopádně díky. Ale myslím si, že to je taky jako trošku... Nevím. Zvláštní. Nejde tam stavět? Tak tam postavíme most. Aha, už tam jde stavět. Ježiš, to je zeblitý, to je hrozný. Santi, ty jsi to zeblil. Aha, ty nemáš uklízeče. Tak je Řábková. Musím tě uklít to po Santim. Nejste nějak příbuzný? Nejste. Ty ho ani nemáš moc ráda. Tak to máš blbý. Uklidíš jeho blitky. To jsi nebyl, tak to byl Bramboroid. Vážné riziko zhroucení. Kdo se nám hroutí? Santi. Podvýživa. Může mi říct, proč on podvýživuje se? Zrušit prioritu. On možná nejedl, protože jsem měl nastavenou tu prioritu, ale já jsem jí... To bylo až se nají. Ne? Dobře. Uši, jak jsi na tom? To bude za chvilku dobrý, ale to bude za chvilku dobrý. Co léky? Máme léky. 77. Bude trvat chvíli. Máme brambory. Máme tady brambory, máme rejži, máme kukuřici, máme jídla. Se o jídlo moc starat jako nemusíme asi teďka nějakou dobu. O co se bude muset starat je zeď tady. Takhle. A takhle. A udělám dvojitou zeď tady. Jen tak jakože pro informaci. Uděláme to i takhle. Takže to
vytěžíme ještě tady. A dveře asi to chce. Oni psali, že jsou automatický dveře lepší než tyhle sty. A co když uděláme dveře z mramoru? Bude taky zajímavé, jestli to bude lepší izolačně. Tohle to zbourejte a z toho taky uděláme mramorový typ. Jo, ale prosím tě, ještě mi opracuj kámen, děkuji ti. Dobrá vílo. Co dělá jeřábková? Ghoste, ghoste, ghoste. A to jsem do tebe vkládal takové naděje dneska. A ty takhle? Se k tobě bude muset protěžit, no. Co jdeš dělat? A Ježíš, kašli na brambory a prioritně těž. Bože. A co dnes? Umře někdo? Posledně to byla jen kočka. Měla si to koule. Kdo ví? No, přesně, kdo ví. Ghost je talent. Koule naroste Pinokiovi nos, když řekne, teď mi naroste nos. Budeš si muset počkat. Hele, i tu druhou zeď, jo, prosím tě. Čau, dík. vole. Opičáci nám zhnili tady. A tohle teda taky rozbouráme a postavíme z toho dveře mramorové. Nebo ocelové. To by taky mohlo být dobrý, ne? Ocelové dveře. Oni budou mít horší... Horší, že jako... Pomalice se budou otevírat, ale... 45% rychlost otevírání, to je docela tragédie mramorový. Ocelový mají 80 nebo kolik. Ne, dokonce 100, neměli míň. Dřevo mají 100. 120, a ah, jo takhle, 100, 120, jo už vím, dobrý. Tak dáme ocelový dveře, to by mělo taky izolovat docela dobře, ne? Ocel. Ježíš, tak on tam vždycky... Dělá trošku práce a pak jde zase dopryč. Máme vůbec ocel? Máme ocel. Může to někdo uklidit? My nemáme zase dedikovaného uklízeče, co? Respektive všichni mají tolik práce, že nemají čas na uklízení. No, já budu muset někoho prioritně vzít, a aby to uklidil. Uši... Ty zaseváš tohle, hele, až to dozaseješ, tak to uklidíš. Budeš uklízet všude. Tak, všude uklid. Všude uklid, všechno, i džungli tady, celou džungli uklidíš. poptávka karaveny, kmenová čelenka 8x. Energospár a zem... A gener... What? Generátor tornáda, hodnota 2000. Ty vole, kde, kam? To není zas tak... No, to je docela daleko, ale... Není to zas tak daleko. Ale perlice. 2085, 2008. Tak jako ne, to není špatný.